Mám to zkusit vyfotit na foťák, jako? Počkej, já se. To není tak jednoduchý. Dívej se, Aničko, dívej se. Tady to zmáčkneš. Máš tam ruku, protože tam nic není. Je to. Tady to zmáčkneš. Maminku máš tady, ano. To by to nevyrostlo. Maminku. Prostě ten feťák zmáčkne. A držte. Maminku. Tak, ale možná už tam hlavu tam to. Tam miminko.